6. Startuje raketoplán Challenger. Jeden klíčový inženýr si je jistý, že se blíží katastrofa. Musíme ten let zastavit. Nemůžeme nechat Challenger odstartovat. Tečka. Tohle je šílené. Myslí si, že vesmírná loď exploduje. A start. Startuje 25. let raketoplánu. A už opouští věž. O 73 vteřiny později udeří katastrofa. 7 astronautů zemře před očima svých rodin a milionů televizních diváků. Naše srdce se třásla podobně jako ty trosky, které padaly z oblohy. Co se během toho osudného letu doopravdy stalo? Byla tragédie nevyhnutelná, nebo se raketoplán mohl i s posádkou dostat do vesmíru? Mohli to stihnout? Ta otázka mě pronásleduje. Nehody se nestávají jen tak. Jsou řetězem kritických událostí. Odhalme, co rozhodovalo v posledních okamžicích. Televize Nova uvádí Vteřiny před katastrofou. Roger Beaujolais ví, že v raketoplánu se skrývá smrtící vada. Byl jsem strašně rozčílený. Doslova jsem na něj ječel. Ale nemůže udělat nic, čím by odpočítávání zastavil. Když jsem přišel domů, první slova, která mi má žena řekla, byla: co se stalo, miláčku? Řekl jsem: a nic, zlato, byl to skvělý den. Chystají se zítra odstartovat a zabít astronauty, ale jinak to byl skvělý den. Exploze raketoplánu. Severní Amerika, Florida. 28. ledna 1986. 8 hodin 8 minut. Zbývá hodina a půl do startu. V Kennedyho vesmírném středisku probíhají závěrečné přípravy na nejočekávanější vesmírný let od slavných dnů programu Apollo. Na mis se sjeli tisíce lidí, aby sledovali, jak raketoplán Challenger vstupuje do historie tím, že veze do vesmíru prvního soukromého občana. Učitelku Kristu McOlifovou. Krista sama se nikdy za astronautku nepovažovala. Měla pocit, že je učitelka letící do vesmíru. Myslela si, že takhle může všem ukázat, jak jsou učitelé důležití a probudit v dětech zájem o vzdělání a touhu dokázat to nejlepší, čeho jsou schopné. Říkala, že je to ta nejlepší exkurze všech dob. 37letá Krista, matka Scotta a Caroline, strávila výcvikem pro let do vesmíru 5 měsíců. Během té doby se stala národní celebritou. Dobře ví, že při této misi jde o hodně. 25. start raketoplánu bude daleko víc než jen další let na oběžnou dráhu. Je určen k tomu, aby vzkřísil celý program. Po dvou desetiletích rozpočtových škrtů a ztrátě veřejného zájmu raketoplán nenaplnil příslib, že se stane běžnou autobusovou dopravou do vesmíru. Vysláním Kristy na oběžnou dráhu doufala NASA obnovit důvěru ve svou hračku za miliardy dolarů. 8 hodin 38 minut. 1 hodina do startu. Krista a 6 ostatních astronautů bere vše potřebné a připravují se k nástupu do lodi. Pro pilota Mikea Smitha je to jeho první start. Specialisté Ron McNair, Alison Onizuka a Judy Rezniková mají za sebou dohromady 3 lety. Specialista na satelity Greg Jarvis se chystá ke svému prvnímu letu. Mnohokrát děkuji. Velitelem letu je Dick Scobee. Jako obvykle je mi velkým potěšením být zde na misu a účastnit se něčeho, co se zde dělá líp než kdekoliv jinde na světě, a to je vypouštění vesmírných lodí. Pro Dicka bylo to, že se konečně stal velitelem letu do vesmíru, obrovskou odměnou. Miloval létání po obloze. Dick a June se měli rádi od dětství.
Po 14 letech manželství je to podruhé, co June sleduje odlet manžela do vesmíru. Dobré ráno, Mikeu. Jsme dnes připraveni? Připraveni. Ze 4 vesmírných lodí ve flotile je Challenger zdaleka nejspolehlivější. Za 3,5 roku od svého debutu ve vesmíru odlétal 40% všech letů raketoplánů a při 9 bezporuchových letech vyvezl na oběžnou dráhu 51 astronautů. Ale tento let podle plánu neprobíhá. Špatné počasí zpozdilo start o více než týden. Specialisté dnes ráno vyslali několik meteorologických balónů, aby prověřili dnešní podmínky. Všechna data vypadají dobře, ale je tu problém. Neobvykle chladné počasí pokrylo startovací rampu vrstvami ledu 7,5 cm tlustými a rampouchy dlouhými desítky centimetrů. Ještě žádný raketoplán v tak mrazivých podmínkách nikdy nestartoval. Řízení startu se rozhodlo odložit start o 2 hodiny v naději, že většina ledu roztaje. Kristiny rodiče na svém místě mezi diváky jsou znepokojeni. Vůbec jsme z toho neměli dobrý pocit. A můj manžel řekl, víš, kdybych mohl jít a vytáhnout jisté věci, tak to udělám. Dobré ráno, Kristo. Doufám, že dnes poletíme. Taky doufám. Protože zbývá ještě 30 minut, dává letová kontrola letu 677 společnosti Eastern Airlines povolení k přeletu Kennedyho mysu na trase do Tampy na Floridě. Náhle letadlo zasáhne silné tryskové proudění. Pilot klesne na 9000 metrů a turbulence přestane. Všimne si Challengeru stojícího ještě na startovací rampě a domnívá se, že důvodem odložení startu musí být právě vítr. Tady je řízení mise Houston. Náš čas je T-9 minut. Řízení letu je připravené zahájit start. Rozumím. Když zbývá 9 minut do startu, řízení startu prověřuje, zda všechny pohonné systémy raketoplánu řádně fungují. Pomocné rakety v pořádku. Tři hlavní motory Challengeru dokáží spálit za vteřinu téměř 4000 litrů paliva, které je do nich přiváděno z obrovské, 640 metrů vysoké externí nádrže. Ale ve skutečnosti hnací silou celého systému jsou 2 pomocné rakety na pevné palivo. Jejich 3 miliony kilogramů tahu zrychlí loď na 28 000 km za hodinu, což je rychlost potřebná pro odpoutání se od zemské přitažlivosti. Všechny systémy Challengeru fungují správně. Rozhodnutí je jednomyslné. Řízení mise, tady Kennedyho mis, máme povolení ke startu. T-2 minuty. Při takovém množství paliva na jednom místě jsou rizika každému jasná. Ale v dějinách amerických letů do vesmíru ještě nikdy žádný astronaut nezahynul při startu. Což je pro některé uklidňující fakt. Řekla bych, že tu a tam na to člověk pomyslí, ale řekne si, ne, NASA nemůže udělat nic špatně. A jak řekla Krista, víš, mami, ten start můžou zrušit až do poslední vteřiny, když se něco stane. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A startujeme. Je to start 25. letu raketoplánu. A Challenger se už odpoutal od věže. Bylo to neuvěřitelné. Můj syn mě objal a rozhlédli jsme se po ostatních rodinách. Byla to taková radost. Byli jsme nesmírně vzrušení. Pro Kristu je to vyvrcholení 5měsíčního výcviku i celoživotního snu. Program výkrutu. Rozumím, do toho, Challengere.
Téměř okamžitě zahajuje raketoplán manévr, při kterém se obrací tak, aby se vesmírná loď dostala na správnou trajektorii vedoucí na oběžnou dráhu. Dobrý výkrut. Rozumím, dobrý výkrut. Dobrý program výkrutu potvrzen. Challenger nyní mění směr letu. Challenger už letí rychlostí téměř 1600 km za hodinu. Jak raketoplán stoupá do výšky přes 10 km, udeří do něj náhle silný boční vítr. O 3000 km dál inženýr Roger Beaujolais s hrůzou sleduje start. Challenger je na pokraji katastrofy. Když se Challenger řítí vzhůru, pohybuje se 9x rychleji než letící kulka. Po 58 vteřinách letu narazí na silný boční vítr, ale o vteřinu později třesení přestane. Nyní přichází nejkritičtější fáze stoupání, známá jako Max Q, při níž působí největší aerodynamické síly. Když raketoplán poletí příliš rychle, tak se rozpadne. Řízení letu pod velením ředitele letu Jaye Greena přikazuje Challengeru snížit výkon motorů. Motory na 65. 65%. Rozumím, děkuji. Po 66 vteřinách letu dostává Challenger povolení zvýšit rychlost. Bezpečně prošel fází Max Q a vstupuje do řidčího vzduchu v horních vrstvách atmosféry. Nyní musí zrychlit na více než 28 000 km za hodinu, aby unikl zemské přitažlivosti. Je čas nastavit hlavní motory na plný výkon. Řízení letu dává pokyn. Zvyšte výkon. Rozumím, zvýšit výkon. Náhle Challenger pohltí obrovská ohnivá koule. Řízení letu je ohromeno. Ztrácejí veškeré spojení s lodí. Pozemní kontrola, nemáme žádný kontakt, ztráta spojení. Rozumím. Jejich data nenaznačovala, že by bylo něco v nepořádku. Dobře, všichni operátoři, sledujte pečlivě svoje data. Nikdo si není úplně jistý, co se stalo. Kristýny rodiče nemohou uvěřit svým očím. Raketoplán byl pryč a všichni jsme věděli, že se něco stalo. Něco strašného se stalo. Ale nikdo samozřejmě nevěděl, co to bylo. Lidé z řízení letu velice pečlivě studují situaci. Zřejmě došlo k vážné závadě. V tom okamžiku, kdy jsme byli nejvíc vzrušení, se raketoplán zřítil. Pomocné rakety zůstaly neporušené a divoce se řítí mimo kurz. Z bezpečnostních důvodů jsou na dálku zničeny. Víte, přeze všechno jsme doufali, že se raketoplánu podařilo oddělit. Zatímco trosky ve spirále padají na zem a do Atlantiku. Začíná být až příliš jasné, co se stalo. Kontrolo, Fido. Mluvte. RSO hlásí, že loď explodovala. Rozumím. Máme zprávu od důstojníka dynamiky letu, že loď explodovala. Ředitel to potvrzuje. Chystáme se prověřit u záchranných sil, co se dá v této chvíli dělat. Strašně nás to zasáhlo. Protože já jsem nikdy neočekávala, že se něco stane. Bylo to neskutečné. Je neuvěřitelné, že když se trosky vynoří z ohnivé koule, je prostor pro posádku pořád ještě v celku. Fido, kontrola. Mluvte. Bezpečnostní důstojník zjistil bod dopadu. Jaye Green z řízení letu dostává přesnou polohu místa, kde trosky spadly do oceánu.
Ministerstvo obrany hlásí, že byly aktivovány ozbrojené síly a už jsou na cestě. Okamžitě se rozbíhá rozsáhlá pátrací a záchranná operace. Všichni doufají, že by astronauti mohli být ještě naživu. Potom spatří, jak oblohou klesá nějaký padák. Ale je to jen falešná naděje. Na padáku visí jen přední část jedné z pomocných raket. Je to jen část trosek, které nepřestávají padat do Atlantského oceánu. Kabinu pro posádku už není vidět. Protože padala více než 90 kilometrů, musela narazit na hladinu rychlostí přes 320 kilometrů za hodinu. Posádka neměla žádnou šanci. Byli jsme ochromení, oněmělí a naše srdce se třásla jako ty trosky, které padaly z oblohy. Když se záchranným týmům podařilo lokalizovat zbytky modulu pro posádku, to, co objevili, bylo skutečně děsivé. Když letěl raketoplán Challenger téměř dvakrát rychleji než zvuk, byl roztrhán na tisíce kusů. Při tak malém množství důkazů stojí NASA před téměř nemožným úkolem, má-li přijít na to, co se přesně stalo. Ale po vyzvednutí modulu pro posádku by měli být schopni zjistit, co se po mohutné explozi stalo s astronauty. Největším vodítkem jsou pro NASA přilby posádky. Každý astronaut měl ke své přilbě připevněnou zásobu vzduchu pro použití v nouzové situaci. V troskách pak NASA zjistila, že 3 z nich byly aktivovány. To je děsivé odhalení. Znamená, že nejméně 3 astronauti výbuch přežili. A mohli být naživu ještě během pádu k Zemi. Cesty trvající přes 2,5 minuty. Při smutečním obřadu vzdává prezident Reagan statečné posádce hold. Jsou tam všichni příbuzní astronautů, včetně June a její rodiny. Byli jsme sotva schopni udělat krok. Mezi všemi těmi rodinnými příslušníky panovalo ticho. Byli jsme šokovaní. Na nic takového se nemůžete nikdy připravit. To nejlepší, co můžeme udělat, je zapamatovat si našich 7 astronautů, kteří přinášeli život, lásku a radost těm, kteří je znali, a hrdost národu. Byla jsem jen smutná. Cítila jsem jen tu ztrátu. Přirozeně, že se to nikdy nemělo stát. A nemohla jsem s tím nic dělat. Díku. Majku, Judy, Elle, Lone, Gregu a Kristo, vaše rodiny a vaše vlast truchlí nad vaším odchodem. Dáváme vám s Bohem. Nikdy na vás nezapomeneme. Zatímco Amerika truchlí, narůstá tlak na zjištění toho, co přesně explozi raketoplánu způsobilo. Prezidentská komise tráví 5 měsíců vyšetřováním katastrofy a odhaluje, že závada byla v pravé pomocné raketě na pevné palivo. Ta je vyrobena ze 4 segmentů, které jsou sešroubovány dohromady. Místo jejich styku se nazývá montážní spoj. A tato oblast je utěsněna dvojicí prstenců ze stlačené gumy. Při zážehu se raketa aktivuje za méně než 1/100 vteřiny a její ocelový plášť je vytlačován směrem ven. Těsnicí kroužky se musí roztáhnout rychleji, než dokáže člověk mrknout, aby raketovému palivu zabránili uniknout spojem ven. Komise zjistila, že kvůli nízkým teplotám se těsnicí kroužky v nejspodnějším montážním spoji pravé pomocné rakety neroztáhly tak, jak měly. Plyny, mající 2x vyšší teplotu, než jaká panuje ve vysoké peci, unikly se smrtícími následky. A start. Startuje 25. let raketoplánu. Když raketoplán po průchodu Max Q zrychloval, upálil plamen úchyt fixující pomocnou raketu k externí nádrži.
Jakmile se uchyt úplně odlomil, povolila celá spodní sekce. Příď pomocné rakety narazila do vršku nádrže se zničujícími následky. Ale nyní je jeden člověk přesvědčen, že v příběhu hraje roli víc než jen těsnící kroužky a počasí. Po vyšetřování havárie Challengeru byl veřejnosti prezentován poměrně jednoduchý závěr týkající se toho, co jí způsobilo. Zima plus těsnící kroužky. Dejte je dohromady a máte výbuch Challengeru, ale tak jednoduché to zase nebylo. Uznávaný spisovatel James Childs strávil 20 let objasňováním některých nejhorších světových katastrof zaviněných technikou. Vyšetřoval všechno od jaderné exploze v Černobylu až po katastrofu Concordu Air France. Charles je přesvědčen, že v případě nehody Challengeru nemohly být nefunkční těsnící kroužky jedinou příčinou. Jedním z důvodů bylo to, že kdyby selhal těsnící kroužek, všechno by se rozletělo na kusy už přímo na startovací rampě. Místo toho k tomu došlo až po 73 vteřinách letu. Rozhodně před námi leží nějaká záhada. Kromě jednoduchého selhání těsnícího kroužku se muselo dít ještě něco jiného. Proč tedy Challenger nevybuchl na startovací rampě? Co způsobilo, že ke katastrofě došlo až po 73 vteřinách letu? A mohla být posádka zachráněna? Nyní díky novému prozkoumání všech důkazů odhalíme kritický řetězec událostí, který vedl k tomu, že 7 astronautů přišlo o život. Childs ví, že raketoplán byl vystaven největšímu riziku v prvních několika vteřinách letu. Nějak však zážeh motorů i start přežil. Vyřešení této záhady by mělo vrhnout světlo na nejlákavější možnost ze všech. Mohl Challenger zůstat nepoškozen dost dlouho na to, aby dopravil astronauty bezpečně do vesmíru? Kdyby okolnosti byly jen o trošku jiné, jak blízko měla posádka raketoplánu k přežití? Tato otázka mě pronásleduje. Childs ví, že každý detail startu Challengeru bude pro rozluštění této hádanky životně důležitý. Začíná opětovným prozkoumáváním důkazů, které vedly komisi k jejímu závěru, že na vině jsou těsnící kroužky. Původní vyšetřování začalo prohlížením záběrů natočených více než 200 kamer při zahájení letu. V prvních dvou vteřinách záběry odhalují tajemný černý dým, valící se spoza pravé pomocné rakety poblíž externí nádrže. Komise se snažila využít postavení kamer k tomu, aby zjistila, odkud přesně kouř vycházel. Kamera E-60, umístěná téměř 400 metrů od startovací rampy, měla na pravou pomocnou raketu přímý výhled. Ale kouř byl na jejím záběru jen částečně. Dále se podívali na alternativní pozici téměř o 600 metrů dál na západ na kameru E-63, v naději, že ta pořídila lepší záběr. Ale zdroj kouře byl opět zakrytý. Přesné místo, odkud kouř vycházel, bylo nejasné. A tak komise porovnala oba záběry a vypočítala, že jeho původ byl v 1,3 metru široké sekci pravé pomocné rakety ve výšce 13 metrů. Analýza záběru také naznačovala, že kouř se valil směrem vzhůru. Tato důležitá informace spolu s černou barvou kouře ukazovala, že šlo o hořící těsnící kroužek. Ale Jim Childs není přesvědčen, že toto je celá pravda. Kdyby byly těsnící kroužky porušené a unikalo by raketové palivo, superhorké plyny měly okamžitě propálit plášť rakety a rozmetat celý raketoplán už při startu. Když Childs podrobuje oficiální zprávu zkoumání, uvědomuje si, že není jediný, kdo má nezodpovězené otázky. Jmenuji se Roger Beaujolais. Inženýr Roger Beaujolais,
Pracoval pro Sayakol, společnost, která pro NASA stavěla pomocné rakety. Přísahám, že řeknu pravdu. Svědčil před komisí v roce 1986. I on si uvědomoval, že k nehodě musel vést složitější řetězec událostí. Kdybychom měli únik ve spoji, vybuchlo by to rovnou při zážehu a nerozmetalo by to jen raketoplán a nezabilo astronauty, ale vyhodilo by to do vzduchu i zařízení startovací rampy. Bohužel jeho svědectví komisi ohromilo. Prozradil, že věděl, že chladné počasí misi ohrozí. Jeho přesvědčení vycházelo z důkazů zjištěných při předchozím startu. O rok dříve, v roce 1985, startoval za chladného lednového rána raketoplán Discovery. Teplota byla jen 11 stupňů Celsia. Byly to nejchladnější podmínky při startu před Challengerem. Když byly vyzdviženy pomocné rakety Discovery, Beaujolais našel v jednom z montážních spojů závažný problém. Bylo tam velké množství sazí a kolem těsnicích kroužků známky opálení. Beaujolais byl přesvědčen, že těsnicí kroužky v chladu stuhly a to jim zabránilo, aby správně těsnili. Při dalším zkoumání si všiml, jak blízko měl Discovery ke katastrofě. Těsnicím kroužkům zbýval méně než milimetr do úplného propálení. Ale Childs si při čtení zprávy uvědomuje, že Beaujolaisovo svědectví u toho nekončilo. Naplánovali jsme telekonferenci mezi... Učinil totiž ještě mnohem víc usvědčující odhalení. Plných 13 hodin před startem se Beaujolais pokusil vypuštění raketoplánu zabránit. Tohle tady, pánové. Není pochyb o tom, že těsnící kroužky spoj neutěsní. Kdyby mu byli naslouchali, nemuselo ke katastrofě možná vůbec dojít. Novinář Jim Childs přezkoumává důležité aspekty katastrofy raketoplánu Challenger. Proč loď neexplodovala už v nejzranitelnějším okamžiku během startu, když všechny důkazy říkají, že se to mělo stát? Když čte zprávu vyšetřovací komise, zjišťuje, že raketový inženýr Roger Beaujolais takový scénář předvídal při telekonferenci konané v předvečer startu. Účastnili se jí 4 vyšší manažeři Sayakolu a na dálku manažeři NASA v Kennedyho vesmírném středisku a v Tennessee šéf sekce pomocných raket NASA Lawrence Malloy. Myslím, že si plně neuvědomujete vážnost situace. Padla tam otázka, jestli nás neznepokojuje zítřejší start v chladném počasí. Když jsem ji slyšel, málem jsem se zbláznil. Doporučuji, abychom nestartovali, když teplota bude nižší než 11 stupňů Celsia. Když je Beaujolais varoval, že při nízkých teplotách je start nebezpečný, manažeři Sayakolu okamžitě NASA doporučili nestartovat. Doporučujeme nestartovat. Ale NASA považovala data za neprůkazná. Děsí mě, že se o něčem takovém můžete začít bavit večer před startem. Proboha, Sayakole, to nedává smysl. Larry Malloy řekl, proboha, Sayakole, kdy chcete, abych startoval příští duben? Proč se chlapi snažíte přijít v předvečer startu s kritérii, která mu mají zabránit? To jsou silná metaforická prohlášení, která se pro nás, pro všechny inženýry i manažery, dají interpretovat ve smyslu... Vy mi chcete zmršit můj startovní rozvrh. V reakci na Malloye manažeři Sayakolu telekonferenci přerušili a znovu uvážili svůj postoj. Je zřejmé, že máme svázané ruce. Když už to vypadalo, že si to rozmyslí, Beaujolais se je naposledy pokusil přesvědčit o odložení startu. Tohle, pánové, tohle je skutečnost. Připomněl jim propálení těsnících kroužků při téměř osudném letu Discovery minulý rok. Podívejte se na to. Sakra, podívejte se na to. Doslova jsem na ně ječel, aby se podívali na ty fotky a neignorovali to, co nám říkají. Museli byste být slepí, hluší a němí, abyste nevěděli, co vám tyhle dvě fotky říkají. Čím větší je zpoždění při utěsnění spoje, tím větší je riziko katastrofy. Ale tentokrát jsou Beaujolaisovy důkazy ignorovány. Generální ředitel řekl tichým hlasem, sundej si svůj inženýrský klobouk a nasaď si manažerský. To je ta nejsilnější nátlaková metafora, jakou jsem kdy za svých 27 let inženýrské kariéry slyšel. Dobře, pánové, pojďme o tom hlasovat. Jsem pro start. Dobře. Všichni 4 manažeři souhlasili se startem.
Tady je Sayako, zpátky na lince. Vaše odpověď? Souhlasíme se startem. Když to řekli NASA, Lorenz Malloy jejich rozhodnutí okamžitě přijal. Byl jsem strašně rozčílený, ale musel jsem zůstat navenek co možná nejvíc klidný, a to tak, že jsem se jaksi oddělil od toho, co se na tom jednání v té době dělo, jinak bych pravděpodobně vyskočil a někoho praštil. Příštího dne, když Beaujolais pozoroval start, očekával, že bude svědkem pozemního výbuchu obrovských rozměrů. Když došlo k zážehu a loď se oddělila od startovací věže, vydral se ze mě velký úlevný vzdech. Právě jsme se vyhnuli nejhoršímu, protože raketoplán neexplodoval na rampě. Beaujolaisova úleva však měla jen krátké trvání. Seděl jsem v ohromeném tichu a dodnes vám nemůžu říct ani po těch 20 letech, jak dlouho jsem tam seděl. Nakonec jsem nějak našel cestu zpátky do své kanceláře, kde jsem si dal nohy na stůl a díval se do rohu mezi dvěma stěnami a celé hodiny bojoval, abych zadržel slzy, protože ze mě byla emocionální troska. Když i ten jediný člověk předvídající katastrofu byl překvapen tím, co se skutečně stalo, pak je toho k odhalení určitě víc, pokud jde o to, jak těch 7 astronautů zemřelo. Stejně jako komise před ním, vrací se Childs k záběrům černého kouře unikajícího z pravé pomocné rakety. Konec konců, právě toto byl klíčový důkaz, který ukazoval na to, že příčinou byly těsnící kroužky. Dají se z těchto cenných záběrů vyvodit nějaké další stopy. Jedna věc je zřejmá okamžitě. Kouř se objeví a po 2 vteřinách zase zmizí. Proč? Z filmu víme, že se kouř objevil krátce po startu a pak asi po 2 vteřinách znovu zmizel. Víme, že něco ho zastavilo, ale nevíme co. A je toho víc. Kouř nevychází v jednom souvislém oblaku. Objevuje se v sérii 9 krátkých vyfouknutí. Co toto pulzování způsobuje? Vyšetřovatelé věděli, že pomocná raketa byla v okamžiku zážehu vystavena obrovskému namáhání, takže tuto kritickou fázi zkoumali podrobněji. Aby se raketa zažehla, je zhora dolů tunelem ve středu pevného paliva vystřelen plamen. Raketa se zažehne za méně než 1/100 vteřiny. Explozivní síla způsobí, že se její ocelový plášť jedním prudkým pohybem roztáhne směrem ven. Plyny hořící uvnitř jsou nyní pod vysokým tlakem a šlehají z výtokového otvoru rychlostí 8 500 km za hodinu. Ale navzdory tomu, že byl montážní spoj pravé pomocné rakety Challengeru vystaven trvalému namáhání, nějak se sám utěsnil a kouř se zastavil. Childs zkoumá, jak vyšetřovatelé odpověděli na tuto palčivou otázku. Podívali se zpět na předchozí část startovací sekvence. 6 vteřin před vzletem se zažehnou hlavní motory. V tomto okamžiku je celý raketoplán ještě upevněný k zemi. Enormní tah vytlačí příď Challengeru o metr vpřed. Když se vrátí do vertikální polohy, svorníky fixující raketoplán na rampě se uvolní. A ve stejnou dobu se zažehnou pomocné rakety. Tento houpavý pohyb vyšle celou soustavou lodí jakousi rázovou vlnu. Je to jev, kterému inženýři NASA říkají brnknutí. Když vibrace prochází celou konstrukcí, je možné, že tato rezonance otevře a uzavře těsnění uvnitř montážního spoje? Není právě toto příčinou, že se černý kouř valí ven v obláčcích? Je-li tomu tak, načasování obláčků by mělo přesně odpovídat přirozené frekvenci brnknutí, 3x za vteřinu. Podle pečlivého prozkoumání filmu se zdá, že kouř je vyfukován opravdu stejným tempem. Ze schody mezi frekvencí kouřových obláčků a vibrací pomocné rakety je jasné, že za tato jednotlivá vyfouknutí je přímo odpovědný jev zvaný brnknutí. Je to důležitý krok vpřed.
Když se pomocná raketa roztáhla, muselo to způsobit, že se montážní spoj na okamžik otevřel. Což vyprodukovalo obláčky kouře prozrazující závadu. Druhá, obtížnější otázka však zůstává. Jestliže se těsnící kroužky propalovaly, proč se 2,6 vteřiny po startu náhle přestalo kouřit? Nejpravděpodobnější scénář je ten, že ten otvor něco zablokoval. To opravdu může být jediné vysvětlení. Když pomocná raketa hoří za tak vysoké teploty a tlaku, mohla otvor zablokovat jen jediná věc. Samoraketové palivo. V 50. letech prodělalo pevné raketové palivo revoluční změnu, když byl přidán nový prvek. Hliník. Ten zvyšuje teplotu hoření a tím i tah asi o 50%. Ale hliníkem obohacené raketové palivo zanechává kovové reziduum známé jako struska, které je za normálních okolností vyfouknuto tryskami spolu s horkými plyny. Po přečtení podrobných zpráv Childs souhlasí s tím, že klíčem k záhadě by mohla být struska. Přesnou dynamiku se už nikdy nedovíme, ale fyzice to odpovídá. Teorie je taková, že když pomocná raketa hořela, nahromadila se kolem otvoru vytvořeného propálením těsnícího kroužku hliníková struska a zastavila pronikání horkých plynů montážním spojem. Tento mechanismus by konečně vysvětloval, proč raketoplán neexplodoval už při startu. Když tedy pomocná raketa přečkala nejtraumatičtější otřesy při startu, což je nejnebezpečnější fáze jakékoliv mise, proč ke katastrofě došlo až po 73 vteřinách letu? Komise odhalila dvě důležité stopy. Po 58,8 vteřiny filmová kamera zachytila plamen, objevující se na straně pravé pomocné rakety. O pár okamžiků později se v letových datech Challengeru objevuje nečekaná hodnota. Více než 2000 vysílačů rozmístěných po celé lodi dává řízení letu přesný obraz jejího chování v reálném čase. Informace zvané telemetrie se zaznamenávají na Zemi. V 60. vteřině telemetrie odhaluje, že tlak v pomocné raketě náhle klesá ze 44,7 kg na centimetr čtverečný na 43 kg na centimetr čtverečný. V pravé pomocné raketě došlo k závadě. Její tlak je o 1,7 kg na centimetr čtverečný nižší. Ztráta tlaku může znamenat jen jedinou věc. Znovu se objevil otvor a vysokou rychlostí z něj uniká raketové palivo. Childs tedy nyní musí najít důvod, proč se otvor otevřel. Okamžitě si všímá toho, co se zdá být až příliš velká náhoda. V témž okamžiku, kdy se objevuje plamen, 58,8 vteřiny po startu, Challenger prochází nebezpečnou zónou známou jako Max Q. Právě zde je odpor vzduchu, jemuž je raketoplán vystaven největší a síly, které ho namáhají, vrcholí. Vzhledem k tomu, že fáze Max Q nastala právě, když se objevil plamen, Childs si klade otázku, zda aerodynamický tlak působící na loď nemohl uvolnit strusku ve spoji. Proč by se otvor znovu otevřel? Mohlo to mít co dělat se silami působícími na raketoplán kolem 60. vteřiny letu. To by mohlo stačit právě tak na to, aby se uvolnily kousky té strusky. Je to rozumná teorie, ale neexistuje žádný důkaz. Raketoplán neletěl nadměrnou rychlostí a správně snížil výkon motoru na 65%. Neměl tedy být nepatřičně namáhán. Motory na 65%, tři motory běží normálně. Možná se dělo ještě něco jiného. Když Childs pročítá málo známou zprávu jednoho inženýra, který nehodu studoval jménem společnosti Morton Circle, narazí na překvapující možnost. Podívá se znovu na film zachycující stoupání Challengeru. A jak uvádí zpráva, stopa výfukových plynů má velmi neobvyklý tvar. Sloupec kouře vykazuje dramatické vybočení a pak se vrací zpět k vertikále jen pár okamžiků předtím, než astronauti zahynuli. Je tato kouřová stopa důkazem, že raketoplán zasáhl během stoupání nějaký silný boční vítr?
Zpočátku je obtížné tuto teorii nějak obhájit. V hodinách před startem meteorologové NASA vypustili několik balónů se sondami, aby ověřili možnost silných bočních větrů. Jejich data svědčí o tom, že se nedělo nic neobvyklého. Ale Childs není přesvědčen, že zjištění meteorologických sond byla správná. Bližší zkoumání odhaluje, že balóny byly během svého vzestupu odváty přes 60 km daleko. Je proto nepravděpodobné, že by se ocitli ve stejných meteorologických podmínkách jako Challenger. Další překvapující důkazy pocházejí z telemetrie, která sleduje směr lodi. Po 58 vteřinách letu trysky hlavního motoru Challengeru náhle změní úhel tahu o 2 stupně. Tento velký zásah je automatickou reakcí, která udržuje loď na její dráze a svědčí o tom, že nějaká vnější síla mohla vytlačovat Challenger z kurzu. Kromě toho laterální akcelerometr Challengeru, zařízení měřící stranové pohyby, přináší přesně ve stejný okamžik překvapivou hodnotu. V datech je zlověstná mezera. To by mohlo znamenat jednu ze dvou věcí. Buď došlo k výpadku v telemetrii, nebo bylo stranové zrychlení tak silné, že jeho hodnota přesáhla možnosti měření. Je-li pravdivá druhá z těchto možností, mohl by to být klíč k tomu, proč Challenger explodoval a vzal sebou životy 7 astronautů? Jim Childs je přesvědčen, že je blízko nalezení pravdy, pokud jde o to, co způsobilo katastrofu Challengeru. Telemetrie naznačuje, že raketoplán byl po 58 vteřinách letu silně vychýlen do strany. Childs se vrací k záběrům kouřové stopy Challengeru a je jisté, že kouřová stopa v 10-kilometrové výšce vykazuje mimořádné stranové vychýlení. Tato klikatá stopa by mohla být důkazem rychle se pohybující úzké vrstvy vzduchu, tryskového proudění směřujícího na východ. Konečně přichází poslední dílek skládačky. Zpráva uvádí, že jen 30 minut před startem proletělo nad místem startu komerční tryskové letadlo. A tento Boeing 757 byl přitom zasažen protivětrem o rychlosti přes 300 km za hodinu. To je šokující odhalení. Zdá se, že Challenger musel při stoupání do vesmíru proletět stejnou vrstvou vzduchu. Když do tohoto tryskového proudění vstoupil, musel být ze strany zasažen silou odpovídající hurikánu Katrina. Zdá se to jako nějaký ďábelský osudový zvrat. Struska je vyfouknuta ven a horké plyny z raketového paliva o teplotě více než 2700 stupňů Celsia se mohou volně propálit skrz a začít rozežírat ocelový plášť. Nyní si můžeme znovu přehrát události nešťastného letu a sledovat důkazy odhalené během rozsáhlého vyšetřování, které nám konečně ukáží, co přesně způsobilo po 73 vteřinách letu katastrofu raketoplánu Challenger. Čtyři, tři, dva, tři a 70 vteřin do katastrofy. Zažehují se pomocné rakety na pevné palivo. Na vnitřní straně pravé pomocné rakety těsnící kroužky stvrdly kvůli nízkým teplotám a nedokáží udržet nejspodnější montážní spoj hermeticky utěsněný. Začínají prohořívat. A start. Když otvorem unikají superhorké plyny, nahromadí se v něm malé částečky hliníkové strusky z raketového paliva a ucpou ho, což zabrání katastrofě na startovací rampě. 15 vteřin do katastrofy. Když Challenger vstoupí do rychle se pohybujícího, avšak velmi úzkého tryskového proudění, prudce to s ním zatřese. Hliníková struska se uvolní. Téměř okamžitě se na pravé pomocné raketě objevuje plamen. Osm vteřin do katastrofy.
Plamen se silou svařovacího hořáku propaluje do externí nádrže a začíná unikat kapalný vodík. Jedna vteřina do katastrofy. Úchyt mezi pomocnou raketou a nádrží se odlomí a celá spodní sekce nádrže povoluje. Pekelné síly vystřelí komoru s tekutým vodíkem vzhůru do kontejneru naplněného kyslíkem, zrovna v okamžiku, kdy špička pomocné rakety naráží do horní části externí nádrže. Téměř 2 miliony litrů paliva okamžitě schoří. Raketoplán je roztrhán na kusy. Pro Chilese je to konec vyšetřování, které nutí k zamyšlení. Všechno to mohlo být úplně jinak. Je si jistý, že kdyby vítr nebyl tak silný, struska mohla zůstat na místě a tlak v pomocné raketě by zůstal normální. Po 2 minutách letu by se pomocné rakety uvolnily a oddělily od raketoplánu. Challenger a jeho posádka by pak byla bezpečně na cestě do vesmíru. Oddělení pomocných raket potvrzeno. Kdyby hliníková struska vydržela ještě dalších 62 vteřin, mohli být astronauti dnes naživu. Můj manžel byl velice rozčilený. Velice se zlobil. Vlastně se zlobil tak, že jsme se obávali, že by mohl dostat infarkt. A nikdy se toho hněvu opravdu nezbavil. Obviňoval NASA. Měl pocit, že se to nikdy nemělo stát a on ztratil svou dceru, svou píchu a radost. Myslím, že já jsem se nikdy nehněvala, protože jsem byla jen smutná. Cítila jsem jen tu ztrátu. Ale stalo se to a neexistoval už žádný způsob, jak ji dostat zpátky. Prezidentská komise ve své závěrečné zprávě přičítala katastrofu raketoplánu Challenger chladnému počasí, špatným rozhodnutím a nerealistickému letovému plánu. Můj svět se mi v troskách zřítil, když jsem slyšela o těch příčinách. Byl to jeden z nejtěžších dnů pro nás, pro všechny. Byli jsme rozhněvaní, byli jsme smutní, bylo nám to líto. Byla to obrovská ztráta pro nás, pro všechny. Za rozhodnutí letět byli učiněni odpovědnými manažéři jak společnosti Morton Circle, tak NASA. NASA slibovala pohotový rutinní přístup do kosmu, který by byl cenově dostupný a ten zatím žádnou z těchto podmínek nedokázal splnit. A tak tlak se stupňoval, dělali se chyby, přehlíželi se signály a spíš než nějaký těsnící kroužek, to byl ten systém, který vedl k havárii Challengeru. V měsících následujících po katastrofě společnost Morton Circle vyplatila rodinám astronautů kolem 4 milionů 600 tisíc dolarů, ale dostala kontrakt na vývoj nové řady pomocných raket v hodnotě 1,8 miliardy dolarů. Lorenzu Maloyovi z NASA bylo nabídnuto povýšení na zástupce ředitele všech pohonných systémů. Roger Beaujolais z Morton Circle odešel a nervově se zhroutil. První 2 roky po katastrofě byly peklem na zemi. Neudělal jsem nic špatného a každý má odpovědnost dělat to, za co je placený, a to znamená hájit to, o čem ví, že je správné a co od něho jeho profese vyžaduje. A to je všechno, co jsem udělal a udělal bych to znovu. Program letu raketoplánu byl na 3 roky zastaven a mezi tím se předělávala jejich konstrukce a byla zavedena široká škála bezpečnostních systémů. Ale i tak v roce 2003 schořil při návratu ze své cesty do vesmíru raketoplán Columbia. O život přišlo dalších 7 astronautů. Vyšetřování nehody dospělo k závěru, že NASA se v mnoha ohledech nedokázala poučit z katastrofy Challengeru. Až do dnešního dne nebyly naděje NASA na rutinní cestování do vesmíru naplněny a žádný další soukromý občan už na palubě raketoplánu nikdy neletěl.
České znění ve studiu Barrandov v roce 2008 vyrobila CED21 společnost s ručením omezeným.